Marťan. Držte se na dohled. Ať je na vás nasárdá. Jak to tam vypadá, Votny? No, asi rádi uslyšíte, že v mřížce sekce 1428 jsou hlavně hrubé částice. Ale v 29 jsou mnohem jemnější a budou ideální pro chemickou analýzu. No ne, slyšeli jste to? Mark našel marťanský prach, nezburcuje média. Co děláš dnes ty, Martinézi? Staráš se, aby stál modul rovně? Chci, abyste věděli, že vizuální kontrola výstroje je základem pro úspěch mise. Rád bych ohlásil, že návratový modul stojí rovně. Votny, nevypínáš si vysílačku, což vede Martinéze k tomu, že ti odpovídá. Všichni vás musíme poslouchat a já jsem naštvaná. Rozumím, Martinéze, kapitánka by ráda, aby zavřel tu svou chytrou hubu. Když jde o Martinézovu hubu, používáme jiný slovo než chytrá. Hele, neurazil mě Beck? Doktor Beck, jo, urazil. Ráda odtud vypnu vysílačky, velitelko. Stačí říct. Počkej, Johansenová, stále spojení je známkou každého týmu. Vypně. Ne, promiň. Omlouvám se za svoje lidi, Vogle. Přijímá se. Kolik vzorků potřebujeme, velitelko? 7. 100 gramů každý. Update stavu mise. Výstraha bouře. Velitelko, vraťte se dovnitř. Tohle musíte vidět. Co je to? Bouřková výstraha. Viděla jsem to při ranním briefingu. Než udeří, jsme v bezpečí. Ano, ale teď opravili předpověď. Ta bouře bude mnohem silnější. Martinézi, jak to vypadá? Špatně. 1200 kilometrů v průměru, směr 24-41 stupňů. Míří přímo na nás. Podle současné eskalace je odhadovaná síla 8600 newtonů. Kolik znamená ukončení? 7500. Silnější může převrhnout návratový modul. Takže balíme? Zahajte ukončování. Pořád jsme v rámci tolerance. Počkáme, až se to přežene. Tak co myslíte? Počkáme? Velitelko, zahajte nouzový start. Velitelko... Končíme, to je rozkaz. Martinézi, jak dlouho do odletu? 12 minut. Viditelnost skoro nulová. Jestli se ztratíte, držte se na vádění v mém skafandru. Připraveni? Připravený! Velitelko, jsi v pořádku? Ano, jsem! Jsme na 10 stupních a modul na 12,3. Lidi, možná dokážeme zastavit naklánění modulu. Jak? Použijeme lana z komunikačního stožáru jako upínací lana. Zakotvíme je rouvrem. Pozor! Votny! Varování, zjištěno protržení skafandru. Co se stalo? Byl zasažen! Votny, ohlas se! Než jsme ztratili jeho signál, spustil mu dekompresní poplach. Johansenová, kde jsi ho viděla? Je odpojený, nevím, kde je! Má životní je odpojený, je odpojený! Je úplná ztráta Votnyho signálu. Beku! Jo! Jak dlouho zvládne přežít dekompresi? Necelou minutu. Navažte se, jděte na západ.
Může ležet na zemi, ať na něj nešlápneme. Velitelko, jsme na 10,5 stupní. Nebezpečný náklon. Náklon 11 stupňů překonaný větru. Nebezpečný náklon. Rozumím. Všichni se naleďte na Martinezův skafandr. Musíte do přechodové komory. Připravit se ke startu. A co ty, velitelko? Ještě ho budu chvíli hledat. Tak pohyb. Běžte. Botny! Botny, ohlas se! Modul na 11,6 stupních zafouká a překlopíme se. Připrav se na start. Vážně, myslíš, že tě tu nechám? To je rozkaz Martinezy. Marku! Marku! Slyšíš mě? Martinezy, a co krátký radar? Zaměříš Botnyho skafandr? Je k zaměření herma z oběžné dráhy, ne na tu trochu kovu na skafandr. Zkus to. Rozumím. Co si myslí? Víš, že radar tou písečnou bouří nepronikne. Chce zkusit všechno. Hlásím, žádný kontakt na radaru. Vůbec nic? Ne, sotva vidím hub. Vím, že to nechceš slyšet, ale... Mark je mrtvej. Velitelko! Hele, co to sakra s tebou je? Umřel mi přítel a nechci přijít o velitelku. Narušení stability. Nakloníme se! Velitelko, musíš se vrátit do lodi hned! 13 stupňů. Když ztratím rovnováhu, nevyrovnám ji. Zkusím jeden trik a pak se budu řídit rozkazy. Chceš zapnout manévrovací trysky? Přesně tak. Velitelko, už jsem na cestě. Johansenová, letíme. Celých 5 a drží. Připravení ke startu na tvůj plover. Připravení ke startu. Velitelko, potřebuju potvrdit, jestli mám startovat. Start. Ve 4.30 standardního času naše satelity zachytily silnou bouři blížící se k modulu Ares 3 na Marsu. V 6.45 bouře vážně zesílila a neměli jsme jinou možnost, než misi ukončit. Díky rychlé akci velitelky Luisové, astronautů Becka, Johansové, Martinéze a Vogla se všichni dostali do návratového modulu včas, a to přesně v 7.28 standardního času. Bohužel během evakuace astronauta Marka Botnyho zasáhly trosky stanice a zabili. Velitelka Luisová a zbytek týmu se úspěšně spojili s Hermem a nyní jsou už na cestě domů. Ale Mark Botny je mrtvý. Pane řediteli, slyšíte? Pane řediteli, slyšíte? Pane řediteli, slyšíte? Hladina kyslíku kritická. Hladina kyslíku kritická. Hladina kyslíku kritická. Oh,
stálý. Ahoj, tady je Mark Watney, astronaut. Otevírám tento soubor pro záznam. Pro případ, že to nezvládnu. Je teď 06:53. Sol 19 a jsem naživu. To je jasné, ale předpokládám, že to bude překvápko pro mou posádku a pro NASA. A pro celý svět taky, takže překvapení. V Sol 18 jsem nezemřel a podle toho, co vím, se naše primární anténa ulomila a probodla mi monitor tělesných funkcí a taky do mě udělala díru. Ale ta anténa a krev mi taky ucpaly otvor ve skafandru, což mě udrželo naživu. I když si mysleli, že jsem mrtvý. Nemohu se nijak spojit s NASA. A i kdybych mohl, trvalo by 4 roky poslat sem někoho, aby mě vyzvedl. A jsem v hubu navrženém na 31 dní. Pokud selže oxygenátor, udusím se. Když se pokazí recyklace vody, umřu žízní. Když přestane těsnit hub, tak se prostě roztrhnu.
A když se zázrakem nic z toho nestane, tak mi nakonec dojde jídlo. Takže... jo. Jo. Třicet pět, třicet šest. Sladkokyselé kuře. Matiky. Mise na povrchu měla trvat 31 solů a pro jistotu máme zásoby jídla na 68 solů pro 6 lidí, takže jen pro mě vydrží tak 300 solů. Můžu to protáhnout až na 400, takže teď musím vymyslet, jak tu získat jídlo na další 3 roky. Na planetě, kde nic neroste. Naštěstí jsem botanik. Marse, třes se před mýma botanickýma znalostma. We'll be right back.
Teďka vyšle ven. Trhni si, Marse. Johannesenová, Ježíši. Problém je voda. Vyrobil jsem si 126 metrů čtverečních půdy. Ale její každý kubík potřebuje 40 litrů vody, aby byl úrodný. Takže musím obstarat mnohem víc vody. Dobré je, že vím jak. Vzít vodík, přidat kyslík a zapálit. Mám teď stovky litrů nevyužitého hydrazínu z přistávacího modulu. Jestli použiju iridiový katalyzátor, získám N2 a H2. Pak stačí jen odčerpat vodík do malého prostoru a zapálit ho. Naštěstí se v dějinách letu ještě nikdy nestalo nic zlého zapálením vodíku. NASA nesnáší oheň, protože zkrátka oheň ve vesmíru všechny zabije. Takže sem nahoru posílají vždy všechno jedině v nehořlavé úpravě, tedy kromě Martinézových věcí. Promiň, Martinézi, ale neměl si mě nechat umírat na téhle nehostinné planetě. Mimochodem, věřím, že ti to nevadí vzhledem k těmto okolnostem. Spoléhám na tebe. No tak jo, odpálil jsem se. Nejspíš jsem zapomněl vzít v úvahu přebytečný kyslík, co jsem vydýchal, když jsem to propočítával, protože jsem idiot. Já musím se vrátit k práci, jen co mi přestane zvonit v uších. Zajímavé, ale takhle kdysi založili laboratoř proudového pohonu. Pět kluků z Caltechu zkoušelo vyrobit raketové palivo a skoro si vypálili pokoj na koleji. A místo, aby je vyloučili, poslali je na blízkou farmu, ať v tom pokračují. A teď máme vesmírný program. Dobrá.
Nezdar. Národ může být hrdý, že Mark pracoval v našem vesmírném programu a zatímco jeho ztráty budeme všichni želet, muži a ženy v NASA půjdou dál, vpřed a vzhůru na svých misích. Tím nejlépe uctí odkaz, který nám Mark zanechal a zajistí, aby jeho oběť nebyla marná. Mám tu čest promluvit nejen za muže a ženy z NASA, ale za lidi celého světa. Věděl jsem, že proneseš dojemnou Marka. Řeč. Společně teď. Schválíš mi přístup k satelitům? To neudělám. Financovali nám 5 misí Ares. Myslím, že umluvím kongres i na 6. Ne. Evakuovali se po 18 solech. To jsou jen poloviční náklady. Zkusím to prodat jako výrazné snížení. Jen musím zjistit, kolik tam toho zbylo. Nejsi jediný, kdo chce satelity. Blíží se zásobovací lety pro Ares 4. Soustřeďme se na kráter Schiaparelli. Máme nahoře 12 satelitů. Jistě najdeme pár hodin. Tady vůbec nejde o čas, Vinci. Jsme veřejnoprávní organizace a naše činnost musí být průhledná. Chápu. Jakmile namíříme satelity na, pošlou celému světu obrázky mrtvoly Marka Watneyho. A ty se snad bojíš reakce? Ovšem, že se bojím reakce. Další mise? Kongres nám neodsouhlasí ani propisku, když se na titulu Washington Post objeví mrtvý astronaut. On nikam nezmizí tedy, víš, on tam... Jeho mrtvola se nerozloží, pochop zůstane tam už navždy. Meteorologové odhadují, že při normálním počasí tak do roka ho pokryje prach. Nemůžeme čekat rok, máme práci. Ares 5 odstartuje až za 5 let, máme čas. Dobrá, uvažuj. Zrovna teď máme svět na své straně. Sympatizuje s Votnyho rodinou. Ares 6 může přivést jeho tělo domů. Ne, neříkáme, že to bude cíl mise, ale oznámíme, že to bude jeden z úkolů. Získáme podporu kongresu, ale nepočkáme rok. To už nám nikdo nedá ani Vindru. Vincent Kapoor. Acidalia planitia. Cože? Ostraha? Tady Mindy Parková ze Satconu. Chci nouzový kontakt na Vincenta Kapoora. Ano, na to. Ano, je to nutné. Jak jistý? 100%. To si dělá telegraci. Dokaž mi to. Pro začátek... Solární panely jsou očištěné. Mohl je ofoukat vítr. Přetoč to. Podívej na Rover 2. Podle deníku ho velitelka Luisová použila v Sol 17 a pak připojila k hubu, aby se dobil. Je jinde. Mohla ho zapomenout zapsat. Ne, to nejspíš ne. Proč se prostě nezeptáme Luisové? Zajdeme na Capcom a zeptáme se přímo jí. Ne, jestli je Votny naživu, nechceme, aby to posádka věděla. Jak to můžete před nimi? Mají před sebou desetiměsíční cestu domů, vesmírný let je nebezpečný, musí se soustředit. Myslejí, že je mrtvý. Ale když zjistí, že žije, zničí je to. Promiňte, ale nedomysleli jste to, co všem řekneme. Ameriko, vzpomínáš na astronauta, co jsme ho zabili a měl parádní funus, nakonec je naživu a nechali jsme ho na Marsu, naše chyba, s úctou NASA.
Uvědomujete si, co z toho bude za poprask? Jak to oznámíme veřejnosti? Ze zákona máme na prezentaci 24 hodin. Vydáme prohlášení, nechceme, aby se objevily nějaké fámy. Ano, pane. Ale jestli umím počítat, zemře hlady dřív, než ho zachráníme. Umíte si představit, jak mu tam je? 80 milionů kilometrů od domova. Má za to, že je úplně sám, že jsme to vzdali. Co to s ním provede, myslím psychicky? Co si k čertu asi teď myslí? Určitě tady zemřu, jestli budu muset poslouchat to příšerně trapný disco. Pane bože, velitel Kolujisová, nemohla jsi vzít něco z tohohle století? Ne, ne, to ne, tohle se fakt poslouchat nedá, zamítá se. Pane Sandrsi, jak jsem to mohl stát? Mohli bych pouze říct. Už jste se pokusili s Markem Botným nějak spojit? Pracujeme na to. Má dost zásob na přežití? Zjistíme to. Co to vypovídá o vaší agentuře? Podáte demisi? Ne. Ještě jednu otázku. Teď začnu myslet ve velkém. Příští misí NASA je Ares 4 a má přistát v kráteru Schiaparelli 3200 kilometrů odtud. 3200 kiláků. Až za 4 roky dorazí nový Ares, musím tam být. Musím se nějak dopravit do kráteru. Dobře, ale je tu potíž. Mám jeden funkční rover s maximálním dosahem 35 kilometrů, než se musí baterie dobít z hubu. To je problém A. Problém B je, že mi taková cesta zabere asi 50 dní. Proto musím strávit 50 dnů v roveru velkém jako malá dodávka s minimální životní podporou. Tak? Proti všem překážkám mi zbývá jediná možnost. Musím zapojit vědu a nějak se z toho dostat. Dobrá, takže úspěch. Zdvojnásobil jsem životnost baterií vybrakováním roveru 1. Ale pokud použiju vytápění, potom protopím polovinu baterie každý den. A kdybych netopil, tak by mě pomalu... Ale jistě zabili zákony termodynamiky. Rád bych ten problém vyřešil hned, ale bohužel už mi omrzají kulky. Nemůžu, vzdávám to. Dobrá zpráva. Možná mám řešení problému s teplem. Ta špatná je, že kvůli tomu musím vyhrabat radioizotopový termoelektrický generátor. Pokud si dobře vzpomínám na výcvik, jedna z lekcí se jmenovala Marku, nevyhrabávej tu velkou krabici s plutoniem. Chápu to, RTGčko je dobré pro kosmické lodě, ale když se protrhne a jsou u toho lidi, pak už tam nejsou. Proto jsme ho hned po příletu zakopali a místo označili vlajkou, aby jsme se k němu nepřiblížili ani omylem. Ale dokud do něj neudělám díru... Málem jsem řekl nahlas, všechno bude v pořádku. Vidíte, jde o to, že už mi není zima. No jasně, mohl bych pořád myslet na to, že je mi teplo, protože vedle sebe mám rozpadávající se radioaktivní izotop, ale teď mám důležitější starosti. Prohlédl jsem všechny soubory na osobním disku velitelky Luisové a tohle je oficiálně... poslední disko, co má. I need hot stuff.
ano? Kam Botny jede? Myslíme, že se chystá na nějakou výpravu. On provádí testy výkonu. Vyjíždí s roverem na stále delší a delší výlety. Pane Kabure? Ano? Kam chce jet? Proč opouští relativní bezpečí Hubble? Zřejmě plánuje cestu na místo přistání Ares-4, aby se s námi spojil, ale to by bylo velké riziko. Kdybychom se s ním mohli spojit, řekli bychom, ať tam zůstane a věří, že děláme všechno, co je v našich silách, abychom ho dostali domů živého. Děkuji za pozornost. Neříkej, dostali domů živého, Vincente. Víš, že tyhle rozhovory nejsou snadné. Tak Bůh chraň, abych řekl něco aktivního a pozitivního. Ani? Vincenta nepouštět do televize, rozumím. 76 kilometrů, čtu to správně? To se ptáte mě? Ano. Ano, pane. Mark odjel 2 hodiny přímou trasou od Hubu, udělal krátkou zastávku a pak jel 2 hodiny zpět. Ta zastávka byla na výměnu baterií. Nevzal sebou oxigenátor ani lapač vody? Každých 41 hodin máme 17-minutovou mezeru, je to věc oběžných drah, takže jsme klidně mohli něco propást. Ať mezeru zkrátí na 4 minuty. Svěřuji vám veškerou pravomoc nad dráhami satelitů a orbitálními úpravami. Zaříďte to. Dobře. Dejme tomu, že slečna Parková nic nepřehlédla a Mark nejede k Aresu 4. Zatím. Ale je dost chytrý, aby věděl, že je to jeho jediná šance. Brucey, kdy tam můžeme poslat první zásoby? No, vzhledem k polohám Země a Marsu, tak za 9 měsíců. A hlavně potrvá 6 měsíců stavba rakety. 3 měsíce. Jestli se chystáš říct nemožné, tak ti udělám proslov o schopnostech tvého týmu, ty provedeš výpočet z hlavy a řekneš něco jako ty přesčasy nám dají zabrat. Ty přesčasy nám ale dají zabrat. Začněte, seženu peníze. Musíme to říct posádce. Michi, už jsme to probrali. Ne, ty jsi to probral. Já rozhoduju, co je pro posádku nejlepší. Zaslouží si to vědět. Až budeme mít záchranný plán, řekneme jim to, jinak je to sporné. Bruce má 3 měsíce na přípravu nákladu, jedině na tom teď záleží. Nenasnažím se. Jestli ne, Mark zemře. Už je to 48 solů, co jsem zasadil brambory. Takže teď je čas sklizně a nové výsadby. Rostou ještě lépe, než jsem čekal. Teď mám 400 zdravých bramborových keříků. Vyhrabávám je opatrně, abych zachoval keříky živé. Menší hlízy jsem znovu zasadil, větší mám jako zásobu jídla. Všechno bioorganické marťanské brambory. To neuslyšíte každý den, co? A mimochodem, všechno to bude k ničemu, když nevymyslím, jak se spojit s NASA. Už vím, co udělám. Zase je v pohybu. Kam to sakra jede? Už 13 dní nezměnil kurz a není poblíž Ares 4. Pokud nejede oklikou, možná se chce vyhnout nějaké překážce. Jaké překážce? To je Acidalia Planitia. Tam není nic kromě... Co je? Potřebuju mapu. Dobře. Ne. Jo. Hele, co je? Co to vyvádíte? V pořádku, klid. Smím si to půjčit? Dobrá, tak kde je Hub? 31,2 severně a 28,5 západně. Dobrá. Kde je Botny? Tady. Tak jo. To je on. Tak jo. Už vím, kam jede. Potřebuju letadlo. Thank you.
Jak se vede? Rád tě vidím. Jaký byl let? Dobrý. Je to ve skladu hned za rohem. Rád tě vidí. Já tebe. Jaká je šance, že ho Mark znovu zprovozní? To těžko říct. Ztratili jsme spojení v 97. Myslíme, že selhala baterie, i když vydržela 3x déle, než jsme vůbec předpokládali. Hele, nikdo nekritizuje práci J.P. Elbrusy. Jen potřebuju mluvit s někým, kdo tu tehdy byl. Už jsou tady, hoši. Rád bych vám představil Vincenta Kapura, ředitele výprav na Mars z NASA, náš současný tým. A tady původní členové. To je replika? To je on. Dobrá, podíváme se. Pathfinder. Pathfinder. Sakra. Dobře. Odesílá zprávu, čeká na telemetrický signál. Aha. Dobrá. Signál přijat. Výborně. Dobře. Kamera. Vysílá. Jste na příjmu? Ano? Ne. Dobře. Namyslte kameru na ano. Zpětná komunikace trvá 32 minut. Můžeme jen odpovídat na otázky natáčením kamery. Tohle teda nebude zrovna diskusní klub. Děláte si srandu? Time, time. Natočte kameru. Rozumím. Otáčím kameru. Yeah!
Takže je tu problém. Bohužel na obsáhlé hovory o astrofyzice a technice tady máme jedinou kameru z 96. roku. Naštěstí se kamera i otáčí. Můžu si vyrobit abecedu, ale ne klasickou. 26 písmen a otazník nechává na okruh 360 stupňů jen 13 stupňů na písmeno. Nepoznal bych, kam kamera ukazuje. Hexadecimálka. Tahle soustava mě zachrání. Doufám, že má jeden z vás na stole ASCII tabulku. A měl jsem pravdu. Dámy a pánové, představuji vám počítačovou fanatičku Beth Johansenovou. Taky má v kompu kopie Zorka dvojky a kožených bohyň z Phobosu. Teda Johansenová, máš to tu jako Smithsonův institut, vážně. No i že bych si stěžoval. Já, s kým si tu můžu promluvit? Už chápu, o co mu jde. Vím, kam s tím míří. Stavil si to úplně přes. Jak přežil? Vincente, Vincente, zbuďte se. Skvělé, Mark nám odpovídá. Jsem v pořádku, probodla mě anténa, biomotor zničen. Posádka měla důvod myslet, že jsem mrtvý. Když teď můžeme vést složitější konverzaci, poslali mi chytré hlavy z NASA instrukce, jak hacknout rover, aby mohl komunikovat s Pathfinderem. Jestli dokážu nahrát do operačního systému roveru kousek kódu, jen 20 příkazů, NASA propojí vysílací frekvence roveru a Pathfinderu a jsme napříjmu. Marku, tady Vincent Kapur. Sledujeme vás už od Sol 54. Celý svět vám drží palce. S Pathfinderem jste odvedl úžasnou práci. Pracujeme na plánech záchrany. Zatím dáváme dohromady zásobovací let, abyste přežil, než přiletí Ares 4. Dobře. To rád slyším. Mám radost, že tu neumřu. Jak se má posádka? Co říkali, když zjistili, že jsem naživu?
jste napřímo, Mark? Můžete nám dopřát trochu soukromí? I já? Jo, i ty. Dejte mi vteřinku. Měl jste jim to říct. Jistě. Ne, ještě jsme posádce neřekli, že jste naživu. Neboť potřebujeme, aby se soustředili na svou misi. Dobrá, píše, oni nevědí, že žiju, běžte do sprosté slovo. A další znovu sprosté slovo a s váma je? Marku, prosím, pozor, co píšete. Všechno se to hned teď živě vysílá do celého světa. Vážně? Pane Bože. Ano, pane, je opravdu pod obrovským tlakem. Rozumím, pracujeme na tom. To, co napsal, nemyslí vážně. Děkuji, pane prezidente. Jenže Mark má pravdu. Čím déle budeme čekat, tím hůř. Musíme to posádce říct. To navrhuješ, protože Vincent je v Pasadeně a nemůže mluvit za druhou stranu. Nemám v popisu práce poslouchat Vincenta. Je čas tedy. Velitelko Luisová? Mluv. Přenos dat je skoro hotový. Rozumím, hned přijdu. Jsi nějak nedočkavý. Jo. Synovi byli včera tři. Budou tam fotky z oslavy. Máme tu spoustu osobní pošty. Pošlu vám je na notebooky. Nechci číst Voglovi divný fetišistický maily. To jsou updaty telemetrie. No, každýho rajcu je něco jinýho. A je tu i video a pro celou posádku. Přehraj ho. Pojďte sem. Chci se dostat k té telemetrii. Zdravím vás, tady je Mitch Henderson. Mám pro vás novinku. Nebudu chodit kolem horké kaše. Mark Watney je živ a zdrav. To je šílený. Já vím, že vás to překvapí a budete mít spoustu otázek. Tak v kostce je naživu a pěkně činný. Zjistili jsme to už před 2 měsíci a rozhodli se vám to zatajit. 2 měsíce? Byl jsem zásadně proti tomu. Říkáme vám to teď, protože jsme s ním konečně ve spojení a máme schůdný plán na záchranu. Pošleme vám záznam toho, co se stalo. Plný přepis všeho. Nebyla to vaše chyba. Mark to zdůrazňuje při každém spojení. Takže jo, dopřejte si čas, ať to vstřebáte. A pošlete své dotazy, zodpovíme je. Toť vše, končím. Kruci, je naživu. Nechala jsem ho tam. Ne. Ne, to my všichni. Jen jste plnili rozkazy. Je to moje vina.
Když teď se mnou NASA může mluvit, všichni melou o 106. Dějí pořád nové zprávy o všech systémech Hubu. A sehnali plný sál lidí, co mi kecají do zemědělství. Prostě bezva. Hele, nechci znít na foukaně, ale jsem ten nejlepší botanik na téhle planetě. Takže... Komunikace s NASA má velkou výhodu. A to maily. Zase je dostávám. Stejně jako na Hermu datové balíky. Dokonce mail od prezidenta. Ale ten nejlepší, vůbec nejlepší, přišel z Chicagské univerzity, mojí alma mater. Píšou, že jakmile někde sklidíte úrodu, oficiálně jste to místo kolonizovali. Takže, v podstatě, jsem kolonizoval Mars. Závidíš Neil Armstrongu, co? Jo, a k dalším vzkazům přišla žádost, ať v příštím živém přenosu zapozuju. Vymýšlel jsem správnou pózu, jestli jako středoškolský borec, nebo koketka. Ale nejsem si jistý, jak by to vypadalo ve skafandru. Your touches thrilled me like the rush of the wind, and your arms have held me safe from a rolling sea. There's always been a quiet place to harbor you and me. Our love is like a ship on the ocean. See. Co to vyvádí? Chtěla jsem fotku a tohle je Fonz? Buďte vděčná aspoň za něco, Annie. To nemůžu použít, Vincente, a vy to víte. Potřebuju fotku tváře. Řeknu, ať si sundá helmu, ale pak by, no víte, umřel. Takže... Vydáme foto s detaily záchranné operace. Chci ohlásit, že mu příští rok pošleme zásoby, až se otevře startovací okno. Bruce, jak to stíhá tvůj tým? Bude to těsné, ale zvládneme to. 9 měsíců letů sonda by doletěla na Mars v Sol 866. Už je analýza botanického týmu? Jo, odhaduji, že Markovi vydrží úroda do Sol 912. Neochotně přiznali, že si tam vede skvěle. Neochotně? Mark má sklon jim radit, aby si vykáleli bulvu, kdykoliv zpochybní jeho rozhodnutí. Vincente, nesmíme si dovolit žádné nedorozumění. Má jídlo na 912 solů a budeme tam v Sol 868. Pokud se nic nepokazí. Úroveň kyslíku 10%. Úroveň kyslíku 5%. Ve skafandru stabilizován.
chlap stálý. Rostliny uhynuly. Úplnou ztrátou tlaku se vypařila většina vody a tak zemřeli při teplotách hluboko pod nulou, když byly vystaveny atmosféře Marsu. Kolik mu zbývá? Může jíst sklizené brambory, ale nové nevyrostou, takže asi tak 200 solů. Ze zásob vydrží dokdy? Do solu 409? Mm-hmm. A z brambory do sol 609. Ale do sol 868 zemře. Musíme odstartovat co nejdřív, tím se zkrátí doba letu. Jo, děláme na tom. A předběžný odhad cesty je 414 dní. Teď je sol 135. Potřebujeme 13 dní na připojení nosných raket, což dává Bruceovi a jeho týmu 47 dní na výrobu sondy. Zavolej Bruceovi a informuj ho. Dobrá. Já se teď musím jít převlíknout. Drahý Marku, NASA nám konečně dovolila s tebou mluvit. A já mám tu čest. Promiň, že jsme tě nechali na Marsu, prostě tě nemáme rádi. A taky je, teď tady v Hermu, bez tebe mnohem volněji. Musíme se ale střídat u tvých úkolů. Naštěstí jde jen o botaniku. A to není skutečná věda. Jaký je Mars? Drahý Martinézi, Mars je prima. Omylem jsem odpálil hub, ale na neštěstí všechna diskohudba velitelky Luisové to přežila. Ale na neštěstí všechna diskohudba velitelky Luisové to přežila. Každý den chodím ven a kochám se tou skvělou vyhlídkou. Každý den chodím ven a kochám se tou skvělou vyhlídkou. Jen proto, že můžu. Jen proto, že můžu. Vyřiď ostatním moje pozdravy. Provedu, kámo.
Agnu, sáli. Richie, probuď se. Promiň, ale chtějí znát kurz sondy. Co, kolik je? 3:42. Hele, vím, že na to jdeme odzadu, ale nemůžeme stihnout termín startu s tolika neznámýma. No, v pohodě všech. 25 modelů letu k Marsu trvá 414 dní, mírně se liší, ale spotřeba paliva je identická. Nevhodný čas, že jo? Jo, Země a Mars jsou ve špatné poloze. Bylo by to snadnější, kdybys... Kdybych co? Potřebuju víc kafe. A jsi v pořádku? Jo, jsem. Snadnější, kdyby co. Chápeš, že jsem tvůj šéf, ne? Aha. Položím teď hodně, hodně drahou otázku. Bude sonda připravená včas? Máme zpoždění. Řekni mi kolik. 15 dní. 15 dní a dokážu to. Výborně, 15 dní, 13 dní na nosné rakety. Můžeme to snížit? Smontování zabere jen 3 dny. A můžeme to stihnout za 2, ne? Dokážeme to za 2. A 10 dní na zkoušky a kontroly. Jak často kontroly objeví problém? Navrhuješ, abychom je vynechali? Zatím se ptám, jak často něco odhalí. Tak 1 z 20, ale bývá to na zastavení odpočtu. Nemůžeme to riskovat. Znáte lepší způsob, jak nahnat čas? Doktore Kellere, omezte mu příděli, aby vydrželi 4 další dny, tím se dostaneme na 15 a zrušíme kontroly. Pane, jestli se to dostane... Bude to na mě. Máte 2 týdny. Zvládněte to. Tak mám vydržet, dokud sem nepřiletí sonda s dalším jídlem. Chcete vidět, jak se počítají minimální kalorie? Standardní dávka potravy, ale na místo 3 každý den? Budu teď jíst 1 každý 3. A teď mě požádali, ať udělám tohle. Vtip je v tom, že natáhnout dávky o 4 další dny bolí jako svině. Proto smísím tuhle bramboru s rozdrceným vykodinem. No a nikdo mě nezastaví. Je to 7 dní, co mi došel kečup. Musíte to rozdělit na půlku, je to tady. Tady ředitel letu, zahajte předstartovní kontrolu.
Rozumím, Houstone. Zahajuji předstartovní kontrolu. Věříš v Boha, Vincente? Jo. Jo, můj otec byl hinduista, matka baptistka, takže jo. V několik bohů. Potřebujeme pomoc ode všech. Tady letová. Připraveni ke startu. Zahajuji odpočet 10, 9, 8, 7, 6. Zášek hlavního motoru. 4, 3, 2, 1, 0. Start. Start úspěšný. Vše v normě. Menší boční otřesy, letová. Opakujte to. Dostáváme se do vážné precese. V pořádku? Rotuje kolem podélné osy se 17-stupňovou precesí. Kontrolo, co se děje? Iris má přetížení 7G. Ztratili jsme spojení se sondou. A sakra. Ježiši Kriste. Máte nějaká data? Ztratili jsme ji. Satcon? Ani satelity nemají signál. Nic. Ztráta signál. Podejte hlášení. Torpédoborec Stockton hlásí trosky padající z oblohy. Všichni v letové kontrole zůstaňte na... Kontrolo, ukončit misi. Jak proběhl start? Votny. Velitelko Luisová, mohla bys pro mě něco udělat? Jestli zemřu, chci, abys zajela k našim. Budou chtít slyšet o našem pobytu na Marsu. Chápu, že to není příjemný. Bude těžký mluvit s rodiči, co přišli o syna. Vím, že žádám moc. A proto se obracím na tebe. Ale ještě se nevzdávám. Jen se musíme připravit na každou možnost. Prosím, řekni jim, že tuhle práci miluju. A jsem v ní dost dobrý. A že tu umírám kvůli něčemu velkému a krásnému. Většímu než já. Pověsím, že s tím dokážu žít. A hlavně poděkuji jim, že byli mí rodiče. Nahradili jsme standardní zásoby proteinovými kostkami. Přetížení při startu spolu s bočními vibracemi kostky zkapalnilo a to vyvolalo ztrátu vyvážení nákladu. Vincente, proč se to nezjistilo při kontrolách? Abychom stihli startovací okno, museli jsme přípravu sondy urychlit. NASA为什么没有找我们？因为他们不知道，我们的数据是绝密的。也就是说，假如我们什么都不做
世界将永远不会知道，其实我们是可以帮得上忙的。那么，仅仅是为了论证，如果我们决定帮助他们，我们把助推器给了他们，也就是取消了太阳神计划。那我们就从航天的角度来解决问题，寻求合作。Ano. Ano, rozumím. Díky. Ja. Dobrá. Díky mému stričkovi Tomimu v Číně jsme dostali další šanci. Stavba Iris nám zabrala 60 dnů. Teď musíme stihnout novou za 8:20. Výpočty správné. Tak vynecháme přistávací proces. Pošleme jen zásoby. Sonda na Mars jen spadne. Měl byste hned zavěsit. Promiňte, kdo jste? Rich Pernell. Pracuji v astrodynamice a radši hned zavěste. V pořádku, jo. Ještě zavolám. Zachráním Marka Votnyho. Váš plán se sondou nebude fungovat. Znám lepší způsob. Astrodynamika? Jo. Co je k čertu projekt Elrond? Něco jsem musel psát. Ale proč Elrond? Protože tohle je tajná schůzka. Jak to víte? Proč Elrond znamená tajnou schůzku? Elrondova rada, to je z pána prstenu. Pán prsten. Porada, na které se rozhodli zničit prsten moci. Jestli něco nazveme projekt Elrond, chci mít krycí jméno Glorfindel. Všechny vás nenávidím. On o tom neví ani tedy? Promiňte, kdo jste? To je Rich Pernell z astrodynamiky. Povězte jim to, co mě. Dostanu Herma zpátky na Mars v solu 561. Jak? Můžete se postavit sem, prosím? Díky. Přesně sem, jo. A mohl byste se vypostavit přesně semhle? Dobře. Dejme tomu, že ta sešívačka je Hermes a vy jste... Promiňte, jak se jmenujete? Tedy. Jsem ředitel NASA. Bezva, tedy. Jste ze mě. A právě teď Hermes letí k vám a zahajuje měsíční brždění, aby vás neminul, ale místo toho já navrhuji, aby... Začneme zrychlovat okamžitě. Aby rychlost zvýšil, nepřistaneme na Zemi, ale obletíme ji tak blízko, abychom využili gravitaci a upravili kurz. A přitom do něj... Nalodíme sondu. Chai Yangshen. Ta vyzvedne všechno, co potřebuje. A teď nabereme rychlost k Marsu. Vy jste Mars. Už se nedostaneme na oběžnou dráhu, ale... Můžeme proletět kolem. K čemu nám je průlet, když nevyzvednou Votnyho? Votny k ním vyletí návratovým modulem. A pak poletí domů. Spočítal jsem to. Sedí to. Richie. Ano, pane. Vypadněte. Tak. Má pravdu? Jo. Brucey, co ty na to? Když to říká Vincent? Musíme použít Chai Yangshen? Aha. Co přehlížím? Proč je to tak důležité? Zvládneme jen jedno. Poslat mu dost jídla, aby vydržel do Aresu 4, anebo otočit Herma a letět pro něj. Oba plány vyžadují Chai Yangshen, takže si musíme vybrat. Ale co posádka? Chceme po ní, aby si prodloužila misi o 530 dní uvnitř Herma. Ti nebudou váhat ani vteřinu. Zvládne Hermes fungovat 533 dny přes plánovaný konec mise? Měl by. Postavili ho na celý program Ares, takže je teprve v polovině životnosti. Co když něco nevyjde? Přijdem o posádku. Takže co? Buď nejspíš zabijeme jednoho člověka, nebo také třeba 6 lidí. Tak jak se to dá rozhodnout?
Nemusíme to rozhodnout my. To on. Jo, hloupost. Rozhodne to velitelka Luisová. Můžeme přivést domů bezpečně 5 astronautů. Nehodlám riskovat jejich životy. Nechme rozhodnutí na nich. Mitchi, uskutečníme první možnost. Hnusnej zbabělče. Johansenová? Jo. Vím, že máš teď volno, smím tě na chvíli vyrušit. Jo, jasně. Kde jsi? V tělocvičně. Co jde? Dostal jsem e-mail od ženy s moc hezkým názvem Naše děti a nechce se mi otevřít příloha. Dobře. Mrkneme se na to. Podívejme. Tohle není obrázek. Je to textový soubor v ASCII. Nevím, na co se to díváme, je to... Dává ti to smysl? Manévr Richa Pernla. Jde tu o nový kurz pro Herma. Pane bože. A končí příletem k Zemi o 211 dní později. Bude to fungovat? Mhm, zkontrolovali to, výpočty sedí. Je to brilantní kurz. Tak... Proč to utajování? Protože je to proti rozhodnutí NASA. Jo, ale když ten manévr provedeme, musí nám poslat loď se zásobami, jinak zemřeme. Můžeme zatlačit. Takže to uděláme? Kdyby bylo na mě, jsme na cestě. Ale ono to je na tobě. Tentokrát ne. Jde o věc, kterou NASA přímo zamítla. Mluvíme tu o vzpouře a to se mi vůbec nelíbí, takže buď jdeme spolu, nebo vůbec. A než odpovíte, zvažte následky. Když se nespojíme se zásobovací lodí, zemřeme. Když nevyjde gravitační manévr kolem Země, zemřeme. I když všechno zvládneme na jedničku. Prodloužíme si misi o 533 dní. O 533 dní později uvidíme své rodiny. O 533 dní letu vesmírem, kdy se může cokoliv pokazit. A když to bude nezvratné, zemřeme. Mě zapiš. Dobré jako v boji, ale spomeň. My dva jsme vojáci. Po návratu nás postaví před vojenský soud. No jasně, tak... A vám ostatním zaručuju, že už se nikdy víc nepodíváte do vesmíru. Dobře, jestli do toho půjdeme, tak jak to uděláme? Zadám kurz a spustím ho. Ovládají nás. Můžou převzít kontrolu nad Hermem ze zdola. Zvládneš to vyřadit? Hermes má 4 záložní letové počítače, každý napojený na 3 záložní systémy. Komunikaci nelze vypnout, přišli bychom o telemetrii a navádění a bez počítačů neovládneme loď. Musela bych vyřadit dálková ovládání všech systémů a to je složité, musel by se obejít kód. Dobrá, teď srozumitelně, co to obnáší? Zvládnu to. Skvěle. Ale musí to být jednomyslně. Jestli to uděláme, budeme ve vesmíru přes 900 dní. To je dost na celý život, takže... Ano. Hlasuji pro ano. Zaletíme tam. Johansenová? Ano. Máme neohlášený update z Herma. Rozumím, přečtěte mi to. Zpráva uvádí, Houstone, oznamujeme, že Richa Pernl je ostrostřelec. Cože? Řízení letu, tady navádění. Herme se odchýlil z kurzu. Capcome, upozorněte Herma, že se odchýlil. Připravte korekci. Nejde to řízení letu, není to odchylka, upravili kurz. Co to sakra je? Telemetrie, nemůže jít o selhání přístrojů.
To nemůže. Navádění, jak dlouho mohou na kurzu zůstat, než bude nevratný? Pracuji na tom, Letová. Kdo je Rich Pernl? Netuším. Zjistí někdo, kdo je Rich Pernl? Ernie dnes ráno předstoupí před média s tím, že se NASA rozhodla přesměrovat Herma. K Marsu. Zní to jako chytrý tah. Za daných okolností. Ať jim to poslal, kdo chtěl. Jen předal informaci. Posádka se rozhodla sama. Možná si je zabil, Michi. Vždyť jsme na stejné lodi. Pokaždé, když se něco pokazí, ptají se, proč tam létáme. Snažíme se tam udržet. Jde o víc než jednoho člověka. Ne. Nejde. Až to skončí, očekávám tvou rezignaci. Tomu rozumím. Dostaň astronauty domů. Každá mise Ares vyžaduje zásoby na 3 roky, takže se NASA už dávno rozhodla, že je snadnější poslat část věcí předem, než je pak vést sebou. No a výsledek je, že návratový modul pro Area 4 už čeká v kráteru Schiaparelli. Takže můj plán je se dostat v něm na orbitu, když bude kolem prolétat Hermes, a doufat, že mě zachytí ve vesmíru. Mám 200 solů na to vymyslet, jak odtud vzít všechno, co mě udržuje naživu. Oxygenátor, recyklátor vody a regulátor atmosféry. Naštěstí mám ty nejlepší mozky na Zemi. Opravdu veškerá mozková kapacita planety mi s tím pomáhá a zatím přišli s tímhle plánem. Hele, co kdybys vyvrtal díry do střechy roveru a pak do ní praštil vší silou kamenem? K tomu se dostaneme. Dní navíc? A ty s ním souhlasíš? On by pro mě udělal to též, pochop. Ahoj, lásko. Ahoj. Něco pro tebe mám. Našel jsem to na bleším trhu. Originál výlisek. Ne. Ani škrábnutí. Paráda. S veškerou úctou k protokolu vašeho CNSA, ale tohle jsme nedělali už od Apollo 9. Rozuměl jste? Let the children be.
Přemýšlel jsem o zákonech na Marsu. Existuje mezinárodní dohoda, podle které si žádný stát nesmí nárokovat nic, co se nenachází na Zemi. A podle jiné dohody, pokud nejste na území žádného státu, platí námořní právo. Takže Mars jsou mezinárodní vody. Dále NASA je americká nevojenská organizace. Vlastní hub. Ale jakmile vyjdu ven, jsem v mezinárodních vodách a teď ta perlička. Chystám se do kráteru Schiaparelli, kde si přivlastním modul Area 4. Nikdo mi nedal výslovné povolení a ani mi ho nemůže udělit, dokud nebudu na jeho palubě. To znamená, že se zmocním plavidla v mezinárodních vodách bez povolení majitele. A to je definice vesmírného piráctví. Mark Watney, vesmírný pirát. Kamkoliv kročím, všude jsem první. Je to zvláštní pocit. Vystoupím z roveru, jsem tu první. Vylezu na vršek, jsem první, kdo to dokázal. 4,5 miliardy let tu nikdo nebyl. A teď já. Jsem první člověk, co se ocitl sám na celé planetě. Jak si vede? Prozatím dobře. Drží se časového plánu. Jede 4 hodiny před polednem, pak rozloží solární panely a čeká 13 hodin, než se dobíjí, někde se tam vyspí a pak pokračuje dál. Jak na tom je? No, máme mu říkat kapitán Světlovous. No, technicky Mars podléhá námořnímu právu. Já vím, už nám to vysvětlil. Kde je? Tam. Dobře. Tady. Dobře. Thank you.
Dobrá, začneme tak, že dáme do záznamu, že se vám to nelíbí. Vážně? Jde o problém rychlosti při setkání. Hermes, no, nemůže na oběžnou dráhu. Jinak by neměl dost paliva na cestu zpátky domů. Modul je navržený jen na výstup na nízkou orbitu Marsu. Aby Mark unikl přitažlivosti Marsu úplně a mohl se setkat s Hermem, musí být hodně rychlý. Přesně to tak. To znamená, že musíme modul odlehčit. A hodně. Odlehčit ho o 5 tun. Vy to dokážete, ne? No, něco je jasné hned. Počítalo se s 500 kily půdních vzorků. Ty pochopitelně vynecháme. A ponese jen jednoho pasažéra místo 6. Mm-hmm. Se skafandry a vybavením to je dalších 500? Dále podpora života nepotřebuje jí. Mark bude mít celý let skafandr. Ale moment, jak bude ve skafandru ovládat řízení? Prostě nebude. Martinez bude řídit modul dálkově s Hermem. Ještě nikdy jsme dálkově neřídili modul s posádkou. Ale mám z toho radost, dává nám to nové možnosti. S dálkovým ovládáním můžeme vyhodit i řídící panely a záložní systémy. Počkat, tak moment, chceš, cože? Chceš dálkově řídit vzlet bez záložní komunikace? Ještě se nedostal k tomu nejhorčímu. No tak mluvte, bez obav. Zbavíme se přední přechodové komory, oken a panelu 19 strupu. Odmontujete mu předek lodi? Jistě. Jen vzduchový uzávěr má 400 kilo. To má letět do vesmíru s dírou vepředu? No ani ne. Zakryjeme ji látkou z habu. Vždyť trup má hlavně držet vzduch uvnitř. Mars má tak řídkou atmosféru, že není nutná aerodynamika. A když modul nabere rychlost, kdyby to mohlo vadit, bude už prakticky z ní venku. Posíláte ho do vesmíru pod Celtou? Jo. Můžu pokračovat? Ne. Asi tím chce říct, to jste se předvedli? Ne? Nebo spíš, to jste se posrali? Myslím, že spíš to druhé. Vážně? Aha. Třeba je to to první. To jste se předvedli? Ano, možná jo. Vím, o co se snaží. Vím to úplně přesně. Pořád mi jen opakují, poletíš nejrychleji v dějinách kosmonautiky. Jako kdyby to bylo dobré, jako kdybych zapomněl, o jak šílený plán jde. Jo, poletím rychleji než kdokoliv v dějinách. Protože se svezu v kabrioletu. A co je ještě horší, nebudu ho ani řídit. A mimochodem, fyzikové, když třeba popisujete akceleraci, nepoužívejte slovo rychlý. Ano? Stejně to dělají jen proto, abych proti tomu šílenství nic nenamítal. Protože popravdě... Nejrychlejší člověk v dějinách kosmických letů zní dobře. Má to ten správný zvuk? Moc se mi to líbí. Ale to jim neřeknu. Dobrá. Jdeme na to. No, I'm not.
Přechodové komoře 2 s otevřenými dveřmi, ještě před startem. Dobře. Martinez bude řídit modul. Johansenová ohlašuje jeho dráhu. Jak se setkáme, bude na Beckovi Votny ho zachránit. Jsme připraveni. Tak jak ho zachytíme? Propojili jsme Lana do jednoho dlouhého, má 214 metrů. A budu mít tryskový batoh, manévrování bude snadný. Jakou relativní rychlost zvládneš? Zachytím modul při 5 metrech za sekundu. 10 je jako naskočit do jedoucího vlaku. Nad 10 už ho můžu minout. Snad máme trochu rezervy. Start zabere 12 minut a do setkání zbude 52 minut. Jakmile se Markovi motory vypnou, budeme znát bod setkání a jeho rychlost. Vogle si Beckova záloha. Když všechno vyjde, přitáhneš je Lanem na palubu. A když ne, půjdeš pro něj ty. Jo. Dobrá. Tak ho vyzvedneme. S Bohem Marsem. Pro všechny, koho se to může týkat, starejte se dobře o Rover. Zachránil mi život. Votny. Před Johnsonovým vesmírným střediskem vládne napětí a obavy. Jak sami vidíte, sešlo se tu mnoho lidí, aby viděli, jestli se záchrana Marka Votnyho podaří nebo ne. Zapomeňte, že s ní byli ve spojení, ale ne příliš časté. A připomínáme našim divákům, že vše sledujeme živě. Takže se snažíme vás bezprostředně informovat, co se přesně děje. Teď posloucháme, jak se NASA spojí s Markem Votnym. Když se něco pokazí, co můžeme dělat? Velké houby. Odehrává se to 12 světelných minut od nás, takže uběhne 24 minut, než jim odpovíme na jakoukoliv otázku. Celý start potrvá 12 minut, takže jsou v tom sami. Thank you.
Tlak paliva na zelené. Nastavení motorů perfektní. Komunikace v pořádku. Jsme připraveni k předletové kontrole, velitelko. Kontrolo letu, tady Hermes. Vše podle plánu. Čas do startu 2:10. Teď. Za 2 minuty, Votny. Jak to jde tam dole? Dobře. Už se těším, až budu u vás. Dík, že jste se pro mě vrátili. Tak jdeme na to. Nezapomeň, že zažiješ pár G, ale klidně můžeš omdlít. Martinez se o tebe postará. Tak, tomu šílenci vyřeď žádné výkruty. Rozumím, module. Capcome, můžeme. Čekáme na start. Rozumím. Návrat. Jedeme. Sekundární návrat. Jedeme. Pilot. Jedeme. Pilot. Jdeme na to. 2:4 pokračujte. Kontrola letu, startujeme. T-10. 9. Hlavní motor zážeh. 8. 7. Úchyty uvolněny. Zhruba 5 vteřin, Votny, drž se. Za chvíli se uvidíme, velitelko. 4, 3, 2, 1. Rychlost 741 metr za vteřinu. Výška 1350 metrů. Je moc nízko. Já, no, vzpírá se mi. Votny. Slyšíš mě? Oddělení dokončeno. Rychlost 85, výška 1843. Je pod cílovou výškou. Kolik? O kolik níž? Zjišťuji. Votny, slyšíš mě? Nejspíš omdlel. Při vzletu schytal 12G. Dejme mu pár minut. Rozumím. Potvrzuji, že máme dobré spojení. Vím, že jste... Vypnutí hlavního motoru za 3, 2, 1, vypnut. Zpátky k automatickému navádění. Vypnutí potvrzeno. Palivo vyčerpáno. Votny. Slyšíš? Máme problémy na přenosové trase. Mám intervalové ozvy. Rychlost při setkání bude 11 metrů za sekundu. To bych měl zvládnout. Vzdálenost při setkání bude 68 kilometrů. 68 kilometrů? Řekla 68 kilometrů? Hlavně klid, lidi. Soustřeďte se na problém. Johansenová, čas do setkání. 39 minut 12 vteřin. Martinezi, co když použijeme boční trysky? No, přijde na to, kolik paliva si chceme nechat na úpravy výšky pro návrat. Kolik potřebuješ? Zvládnu to tak s 20% toho, co zbylo. Když použijeme 75,5% na úpravu výšky, sníží to vzdálenost při setkání na nulu. Udělejte to. Moment. Vzdálenost sice bude nula, ale rozdíl rychlosti je 42 metrů za sekundu. To je hrozně moc. Tak máme 39 minut, abychom vymysleli, jak zpomalit. Martinezi, zapni trysky. Rozumím. Modul Hermovi. Votny? Přesněte. Jak jsi na tom? Bolí mě hrudník. Asi zlámaný žebra. A co vy? Během startu se vyskytly drobné komplikace. Rozumím. A jak je to zlý? Opravili jsme kurz na setkání, ale máme problém s přibližovací rychlostí.
Jak velký problém? 42 metrů za sekundu. Aha. Sakra. Velitelko, mám nápad. Tak mluv, Marku. No, najdu něco ostrého a propíchnu si rukavici skafandru. Unikající vzduch bude jako tryska. A poletím k vám. Je to ruka, takže to snadno půjde ovládat. Rozhodně bys to nedokázal uřídit. Místo setkání bys odhadoval od oka a vektor tahu bys neměl pod kontrolou. Jo, to jsou dobrý námitky. Ale uvažte tohle. Lítal bych tu jako Iron Man. Velitelko? Udělejme Iron Mana. Náhlá ztráta spojení. Ztratili jsme spojení, čekejte. Možná to není tak hloupý nápad. Ne, je to nejhorší nápad všech dob. Ne tenhle nápad, ale využít atmosféru k impulzu. Co se stane, když vypustíme val? Ty chceš otevřít přechodovou komoru? To by nás nakoplo. Taky by to mohlo urvat nos lodi. A přišli bychom o vzduch a ten potřebujeme, jinak umřeme. Uzavřeme můstek a reaktorovou místnost. Všude jinde bude vakuum. Vogle. Mluv, velitelko. Musíš se vrátit a vyrobit bombu. Zopakuj to. Jsi chemik. Zvládneš z toho, co tu máme, vyrobit bombu? Nejspíš ano. Ale musím zdůraznit, že odpálení bomby v raketě ve vesmíru je dost špatný nápad. Vydržte, vyrábíte bombu beze mě? Rozumím. Zvládneš to? Jo. Just ne, upozorňujeme, že záměrně narušíme val pro získání tahu navíc. Cože? Beku, zůstaň ve skafandru. Sraz s Johansenovou u komory 1. Potřebuji, abys dal nálož na vnitřní dveře. Pak přelez po trupu do komory 2. Rozumím, jsem na cestě. Jsem uvnitř, velitelko. Rozumím. Vogle, kde jsi? V kuchyni. Dobře. Velitelko, to vám nemůžu dovolit. Jsem připravený protrhnout si skafandr. Nepřipadá v úvahu. Hele, jde o to, že jsem sobec. Nech si se dělit o památníky. Chci, aby byli mý. Jen mý. Měli jsme ho nechat na Marsu. Ahoj. Cukr? Ano. Můžeš to podržet? Tekutý kyslík a čistič skvrn s obsahem čpavku. Tahle látka je pětkrát silnější než váleček dynamitu. A jak ji odpálíme? Můžeš ji připojit k osvětlovacímu panelu? Opatrně. Otevřete komoru 1. Vracím se k Bekovi. Jen doufejme, že je to dobrý nápad. Je. Otevírám A1. Ahoj. Ahoj. Držíš ji? Hlavně buď co nejdál, až vybuchne. Hele. A buď tam opatrný. Ve vesmíru. Tohle nikomu neříkej. Bomba připravená. Opouštím komoru 1. Propočítávám to a s optimálním odpalem to vyjde mimo úhel. Jaká bude vzdálenost setkání?
Johansenova? 260 metrů plus minus. To je moc daleko. Velitelko? Martinezi, zavři dveře. Otevři D3. A nech je otevřené. Johansenová? Jak rychle val vybuchne po odpalu? Za 15 sekund. Určitě to umíme nějak zkrátit. Velitelko? Vzdálenost je moc velká. Duven. Zvládnu to. Tohle není návrh. Nehodlám ztratit dalšího člověka. Beck se vrátil. Johansenová, odpal bombu. 10 sekund. Držte se. 5. 4. 3. Připravit se na zpomalení. 2. 1. Zapínám panel 41. U závěr můstku drží. Nějaké škody? To zjistíme později. Jaká je relativní rychlost? 12 metrů za sekundu. Rozumím. Zahákni mě. Hotovo. Už vidím modul. Nakolik se přiblížíme? Zjišťuji. Na 312 metrů. Řekli jste 312? Bezva, zamávám vám, až vás budu mít. Nemůžu se k tobě dostat, jsi moc daleko. Marku, nedokážu to. Já vím. Beku, odpoj mě, jdu pro něj. Velitelko, zvládnu to. Márku, hlášení. Jsem na cestě, velitelko. Sakra. Johansenová, jakou mám k Márkovi rychlost? 5,2 metru za sekundu. Rozumím, upravuju kurz. Celá 1 metru za sekundu. Vzdálenost k cíli 24 metrů. 11 metrů k cíli. 6 metrů. Ne! Ne! Drž se, Marku! Ironmane. Beku, vem nás dovnitř. Moc rád tě vidím. Ale máš příšerný hudební vkus. Ne.
volném vesmíru s Markem Watnym a tak po velice dlouhé době dokázali to, co mnozí pokládali za nemožné. Přeberte ho. Ahoj, krásko. Beku, zavři průles. Ahoj, lidi. Justne, všech 6 členů posádky bezpečně na palubě. Toto je velká chvíle pro tento národ, pro celý svět a samozřejmě i pro mezinárodní vesmírné cesty. Nemůžu uvěřit, že ti to vyšlo. Ahoj! Kámo! Ale páchneš jako tchoř, kamaráde. Nemyl jsem se. Ale nenuďte mě se smát, mám polámaný žebra. Nazdar. Dobré ráno. Je mi ctí, pane. Pane? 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 Dobré ráno, pane. Vítejte v programu kandidátu na astronauty. A teď dávejte pozor, protože tohle vám může zachránit život. Věřte mi, vím, o čem mluvím. Dobrá, raději vám řeknu pár věcí hned z kraje. Ano, v podstatě jsem přežil na opuštěné planetě tím, že jsem pěstoval jídlo z vlastních sraček. Ano, a je to ještě horší, než to zní. Proto o tom už nebudeme nikdy mluvit. A další otázka, kterou dostávám nejčastěji, když jsem tam zůstal sám a opuštěný, myslel jsem si, že umřu? Ano, 100%. I vy to budete jistě vědět, až poletíte nahoru. To je vesmír. Není nijak vstřícný. A v jednu chvíli se tam na vás všechno sesype, všechno se podělá a vy si řeknete, je to tu. Tohle je konec. A buď se s tím smíříte, anebo něco uděláte. To je celý vtip. Prostě začnete. Počítejte, vyřešte jeden problém, pak hned druhý. A pak další, a když jich vyřešíte dost, vrátíte se domů. Dobrá. Dotazy? Jakmile řízení mise dokončí předletovou kontrolu, začne příprava startu. Posádka mise Ares 5 se setká s Hermem přibližně 48 minut po startu. Od té chvíle budou mít před sebou 414 dní vesmírného letu. Změnili se od předchozí mise v něčem cíle mise Ares 5 a čeho doufáte, že dosáhnete? Nezměnili. Cíle celého programu Ares jsou stále stejné. Doufáme, že přivedeme zpět všechny astronauty najednou. Kontrola navádění dokončena. Rozumím. To bude let. Všechno vypadá moc dobře. Kargany podle předpokladů, navádění také zrovně. Kontrola proběhla úspěšně. Rozumíme. Jsme připraveni to zkusit. Poslední předletové kontroly jsou dokončeny. A vše se dál připravuje na start. Ne. Zahajte odpočet. 20 vteřin. T minus 10. 9. Zážeh motoru. 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1. A start. Posádka Aresu 5 právě zahajuje novou kapitolu amerického výzkumu vesmíru. Tak vypadá dobře. Jo!
Dobrej odpal. A je to tady. 5 let po záchraně astronauta Marka Bosnyho. Ares 5 vyráží.